Buenos días, dámy a pánové, vítám vás u naší herní série na hru Assassin's Creed Brotherhood. Tak. Volpe, I was Roma. Very well, Ezio. The French and papal forces are in disarray. Then it is almost time. Call the assassins together. And bring Claudia. Now? Yes. La ashaya waqtan mutlak, bel kulun mumkin. The wisdom of our creed is revealed through these words. We work in the dark to serve the light. We are assassins. Claudia, we here dedicate our lives to protecting the freedom of humanity. Mario, our father, the brother, once stood around this fire, fighting off the darkness. Now, I offer the choice to you. Join us. You and I have not seen eye to eye on many issues. Niccolò! But you are exactly what the Order needed. You have led the charge against the Templars and rebuilt this Brotherhood. Now, we must put Ezio where he belongs. At the head of the Assassins. Ezio Auditore da Firenze. You will now be known as Il Mentore, the guardian of our Order and our secrets. Where other men blindly follow the truth, remember, nothing is true. Where other men are limited by morality and law, remember, everything is permitted. Why this sudden change of heart? I have always stood by you. I was the one who brought you to Roma, and the one who caused the explosion as you fled the castello. The mercenari who protected you at Il Colosseo were mine as well. You just did not know it. Maestro Machiavelli! Cesare has returned to Roma alone! He rides for the Castel Sant'Angelo! Grazie. Well? The decision is yours, not mine. Niccolò, you better not stop telling me what you think. Why else would I seek the opinion of my most trusted advisor? Go kill them, Mentore. Finish what you started. Good advice. I intend to write a book about you one day. If you do, make it short. Jestli jo, tak v tom případě buď stručný. 100% synchronizace, jenom protože jsme se podívali na filmeček, jo. Tak ty vole. Tak to jo, kámo. Ale jo, taky kdyby o mě někdy někdo psal knihu, tak bude velmi stručný. Si myslím. Nechci nějak, aby to byly dlouhé romány. Borgiové. Mohli napsat Borgiové než Borgiovi. To zní tak jako divně, ale jsou to Borgiové. Mně se líbí, jak někdo je vyslovil Borgiové, kámo, to se tady vždycky. Tam je vždycky kurva rojebe, jakož to správného. Oh, v kovárně byly odemčeny nové předměty, proč se na ně nepodívat? V obchodech filmy byly odemčeny nové předměty, proč se na ně nepodívat? Kámo, byly odemčeny nové kontrakty, kámo, proč já vůbec neposílám svoje asasíny do toho, do boje, já to nechápu. Kámo, já jsem úplně v prdeli, kámo, hej. A to se stává, tak, dobré. Au. Dobrý den, pane, já potřebuju zbroj, se podívat. Máte novou zbroj pro mě? Ne, takže už existuje jenom tady tohle, že bychom měli, jo, tak. No to já nepotřebuju, já potřebuji mít všechno stejné, takže tady nic, kuše. Kuše už bych si mohla koupit, že? Kuši pořád nemám. Pořád jsem nedostala kuši. Řeznický nůž, dýka, Romulova kostěná dýka. Nůž, já se koupím nůž, co mám, tohle, mám stylet, to se mi nelíbí, já chci nůž.
Ne ci, jak ne ci řezničky, než ani zvrubované, já si prostě koupím obyčejný nůž. Vypadá hezčej, vypadá krásněji. Nebudu si pořizovat kuši, když vím, že ji možná jednoho dne dostanu. Tak, milánský meč. Šovana, ne, ne. Starý syrský meč, ježiš, to je ten, ne? Lucernské kladivo, sicilský rapier, římský dlouhý meč. Kamo, to je od Altaira, to si koupím, to si pořídím, starý syra, starého syřana. Tak, opravíme všechno, co je potřeba, opravit vše, nevím, kolik mi to stalo, bylo, je mi to celkem jedno. Já jsem bohatá, to můžu dovolit, tak. Úkoly obchodu. Mince s Vladem napichovačem, zakrnělá hlava, slonovina, indický diamant. Teratokový hrnec, totem buddhistické modlitební korále. Proč máš ten meč v ruce, Ezio? Utíkej! Ne! Jděte zpátky. Zas vedle. Kámo, já se trefuju na něho, ne na tebe. Ale kámo, já se budu tak zdrhat, kámo, že se z toho posle. Že už teďka do ničeho jiného nepůjdu. Kámo, hej, tak tohle to je nejhorší ten. Ach, já už to nevyleze, nevadí. Dobrá, jdem si pro ten úkol. A, vezmu si ty na správnou stranu, ale tak to je dobře. Tak to já si tam hned dojdu. Akorát mě sere, že nevím, jak dlouho mi to bude trvat. Už třeba je to hodně vzdálené, jako třeba tady, že? Začepí vzpomínky, tak daleko třeba, že? No to je jenom pár metrů, tak to je, to se zvládne. To je tak, že něco nechcete udělat, ale stane se. Hopla. Tak, od Lea už nic nepotřebujeme. Od Lea už jsme si tady všechno vzali. Dobrý. Nebudeme dělat čipovou bouři, když to není potřeba, že? Skoro by to chtělo nějaké ty, no. Strhnout jeden z těch plagátů, by to tady zbytečně na to. Nepípá na poplach, že máme tady plagáty, kurva, to bože, zase se to zasralo, ty jsi to celé posral, ty rouši, a ty jedu, a já jenom, au, hej, tak to se divím, Ezio se nezranil, kámo, tak to je horor, kámo, to nedávám. Yes, pome, tady máme plagátek, a hned strhnu. Tak, se budu dávat velkou opatrnost, aby mě nikdo neviděl, prostě, pohled, jak tam. Tak, já bych tam měla správně jako hopsat dolů, ale mě to se to zdá, že to je rychlejší tady po střechách trošku. Jo, to musel bolet. Nevadí, v pořádku to se stává, tak. Tak, já se strašně moc těším na Assassin's Creed Unity z jednoho prostého důvodu, protože já si tam vezmu ten obleček šije Cormaca. Ne, fakt, já si vezmu normálně oblek šije Cormaca a to bude úplně to. To bude Arno teprve frajeřit, jako. Potom zase odláka z bratrstva. On je templář, budeme dělat, že je templář, ať je sranda trošku. A tady máme už asasinskou věž. To už je naše věž, my už jsme tady. Aha. Jo, tak tu se nechytneš, to nevadí. Super. Tak. Já možná potom jim trošku víc pomůžu, ale aby jsme to získali třeba na toto, prozatím máme tři, jsem v klidu, máme tři
asasínské ty. Počkej, já se podívám, jestli nemůžeme zpravovat trošku tady ty věcičky. Tak, máme nového rekruta. Olu, olu, olu. Mise poškodíme, tak byla úspěšně dokončená. Postoupil. Aha. Aha. Asasín. Nový asasín. Děkuji. Historie. Výborně. Asasíni. Kontrakty. Tentokrát pojedete do Paříže, jo? Tak. Destruktivní kritika. Ludvík 12. má v současné době spor s Ferdinandem I. ohledně vlastnictví Neapole a zprávu v době své nepřítomnosti na ministerstvu zahraničí. Tihle lidé jsou podplaceni, protože máme i. Jasně, koho tam pošleme? Toho, kdo má dokáže nejvíc to. Jaká je šance na úspěch? Tak, ještě tam s tebou pošleme tady tohohle. A ještě bychom tam možná s vámi poslali někoho, ale nevím koho. Ještě tam s váma pošleme tady tuhle a budete mít šanci na úspěch, jo? Zahajte misi. Přijmout misi, tak. Běžte. Tak, já už mám jenom jedné asasiny. Musím si rekrutovat víc těch rekrutů. Budu si rekrutovat mnohem víc těch. Čmejdíku. Oni to zvládnou, jsou blbý úplně. Tak. Brně, to, že si jenom někdo skočil tady do Tibery, to vůbec ničemu nedává. Tak. Ještě budeme v průběhu třeba potom těch vedlejších misí. Budeme třeba ještě plnit nějaké ty kontrakty, to spíš bude už jenom tak jako o to. Tak. To jsem přesně potřebovala. Tak. Šikovní. Každý z vás. Vidíte, to sloužilo odměnu. Tak. Rych, dostanete se do andělského postu po papežském apartmánu. Nenechte se odhalit. Zpíváš mi rekviem, žijem a ne. Tak by měl tam být, no, kamarád. Tak, já se dostanu na cimbuře až sem. Co chceš? Když už, tak tady tuhle. Když už, Ezio, tak mám raději díčku. Akorát, že asi nejvíc ten je tady tohleto. Tak mě neser, kámo, dobře, že tady není jako takhle, že to je jenom ve vedlejších těch úkolech, že nechte se odhalit, protože jak já se znám, u mě vždycky dopadne špatně, že se nechám, že mě to stejně vždycky odhalí, takže asi tak. Cezare přijel. Pozor na něho. I want to see the Pope. His Holiness waits for you at the top of the castle in his apartments. Get out of my way. Co se stalo? Najděte tajné dveře. Tak jo. Kam?
Může mi někdo říct, kde jsou ty tady na dveře? Jo, takhle, oni jsou tady. Dobře, už je vidím. Nevšimej si mě vůbec, jako bych tady nebyla nikdy v životě, jo? Já se vám omlouvám, hoši, já vás nerada zabijím, ale prostě kazíte mi tady cestu. Do tajných dveří. Kámo, já se potřebuji do nich dostat, takže. Tak jo, pojďme. Pan herce nám hodil. I don't understand. I ordered a fresh batch of La Cantarella last night. I am terribly sorry, mia signora. But the Pope has taken it all. Where is the Pope? He meets with Cesare. Strange. He did not tell me Cesare had returned. That woman gives me so much trouble. Why didn't I stay in the stables? What a family this Pope has. Ten papež má ale rodinu. Proč jen jsem nezůstal ve stáji? Ten papež má ale rodinu. Smutné, co? To je takový ten smutný osud těch, co jim slouží. To už je, to byla Lukrecie, aha? Mě to už teprve teď, že to byla ona. Dobře. A kam se mám jako dostat? Jo, aha. Dobré, už vím. Tak, teď takhle nahoru. Tak, takhle. Tak. Dobře, tak. Výborně. Tak, výborně. Hopla! Jo, počkat. Já si pamatuju, že jsem se tady nemohla dostat, ale takhle už se tady dostanu mnohem rychleji. Jako by jsem to nikdy nebyl, jasný? Neser mě, kámo, fakt mě neser, tak. Hej, tu jsme už byli. Akorát, že se nám tady nově otevřely nějaké dveře. Knihovnak se dal vozit, tak to ne. No tak jo. Tak jo. Tak, znovu už to nelezu. OK. Tu. Já jsem si myslel, že Ezio, když tam to hrálo poprvé, ten Brotherhood, já jsem si myslel, že Ezio tu schopnost skákat takhle do výšky přišel, ale on přišel jenom o tu rukavici, takže...
What has happened here? I do not know what you mean. My funds, my troops, gone! Financial difficulties strike all of us, even those with an army. You intend to give me money? No, I do not. Then I will use the Peace of Eden to get what I want. Your help is not necessary. That has been made abundantly clear to me. Are you aware that the Baron de Valois is dead? No. Did you? What reason could I possibly have to kill him? Was he plotting against me with my brilliant, treacherous Captain General? I do not have to stand for this! The assassins murdered him. Why did you not stop them? As if I could. It was not my decision to attack Monteriggione. It was yours. It is high time you took responsibilities for your actions. My accomplishments! Despite the constant interference of failures like you! You are not going anywhere. I have the Peace of Eden. Get out of my way, old man. I gave you everything, and yet it's never enough. Cesare! He intends to poison you! You would not listen to reason. Father, do you not see? I control all of this! If I want to live, I live. If I want to take, I take. If I want you to die, you die! Where is the Peace of Eden? Stop! I know where it is! And you did not tell me he had taken it? Cesare, it's me, your queen. You are my sister, nothing more. Where is it? You never loved me? Where is the apple? Tell me! Tell me! Jedno jablko denně. Předběhněte Cesareho. Předběhněte. Jako mám asi kurva předběhnout, kámo. I am coming through that window. I want the apple! Promiňte, ale... Tady, že nikoho nesmím zabíjet, no. Am I hurting you? Give me the apple! It's mine, not yours! I want the apple! Myslíte destruktivní kritika? Au. Smart decision, little sister. Tak. Jméno asasíny. Tak, byly odemčeny vraždy na objednávku. Requiescat in pace. I know where that bastard is going. San Pietro. The pavilion in the courtyard. Thank you. Ty vole. Takže ona nám ještě nakonec fakt pomůže? No ty vole. Perfektní. Takže bych chtěla najít tak nějak jako třeba okno na vyléze. Na to, abych to mohla třeba vylézt. Chápeme se? To jsou taky. Koukud mám vylézt, sakra. Já si to vůbec nepamatuju, kámo. Jo. Assassino! Cazzo. I will come for you later. Ho zajímá jenom to jablko. Už nic kdo víc, nic víc, prostě ho nezajímá. To je strašné, ale... Počkej, tak.
kurva. Ezio, takhle se to dělá. Dobrý. Šup. Tak. Šup. Nikoho nezabijte, jasně, proč ne? Teda už zabijí každého, koho vidí. Jo, výborně. Jenom si sežeru tady tohle. Mince s vladem napichovačů. No, tak to jsme zrovna skočit nechtěli, ale třeba se mi povede se nějak dostat ven. Ale jo, přes papeže. Pardon, přes kardinály. Prostě mě asi ještě v akci nikdy moc neviděli, co? Je za papero až tam. Smrdí za sraněný. Takhle už na tebe můžou házet, co chtějí, kameny a tak dále, ukamenovat tě, ale to se jim nepodaří. Tak, pojď. Doběhneme to tam a pak ty porazíme rychle, co jde na to, jo? Ale první to musíme rychle doběhnout. Vždycky je nejlepším uskočit co nejrychleji. Já mám asasiny na pomoc tentokrát, to musím vládnout sama. Šup, šup. Dobrý. Hotové. Super. Ah, peckovní. Looking for this. It ends now, assassino. My sword will take your life. Guard! Odpuste Vatikán ze blkem ráje. A co to sakra? Aha. Jo, mi se samo doplní zdraví takhle, aha. Ezio ví, jak ho použít. Pojď, Ezio. Pohraj se na chvilku s jablíčkem. Nebo bez něj, to je jedno. Prostě zdrhneme. Pro případ nouze, že by to bylo fakt potřeba, to jablíčko. Tak si ho vytáhni, ano. A myslím, že už nebude to úplně potřeba, stačí. Když zdrhneme.
to. Tak musíme se dostat do anonymity. Máme to. Nestraťte žádné zdraví. Tak jo. Řím, srpen 1503. Už? Rodrigo Borgia is dead. And Cesare? Poisoned, but alive. We must not allow him to assemble his remaining supporters. The coming weeks are critical. With your aid, I will hunt him down. My men will patrol the city, but we might need an army. We have one. Zničte Cezareho římskou armádu, musíš mu nechat málo sil na vedení proti útoku. Běží s tím jablíčkem v ruce. They are everywhere and nowhere at once. I do not care how you do it. We cannot on our own, signore. You must help us. I am ill, you idioti! Micheletto will soon be here with my armies, and then you will see how quickly the assassini fall. You delude yourself, Cesare. God! How is this possible? Il diavolo! Let's see if she clock on this thing. Jako vyčerpává, ne? Já se nemám jak bránit, tam bych se měl utíkat. Ty vole. Výborně, povedlo se. Září 1503. Už jsme v... A cardinal revealed under stress that Cesare plans to meet with Templar loyalists in the countryside. The Cardinal departs for the meeting tonight. I will follow him. Mm-hmm. No, nože. Hej, s tím jablíčkem mě to vlastně nebavilo, ale dobře, musí se to dodělat. Tak ono totiž asi teď nemůžu vzít vůbec nic jiného, mě to strašně sere. Oh!
Tak, mrkneme se jenom tady na poštovního holuba. Výborně. Ano, ano, ano. Děkuji. Počkej, co mám tady dělat, jako... Jsou setkání s kardinály, byste zajistili, že si nežádá posily. Jasně. Dobrý. Jo, tak teď máme možnost toho mít konečně čepel skrytou. Místo jablíčka. Dobré, no. Join me and I will take back Roma. We have decided to elect Della Rovere to the papacy. We are sorry. I paid for your appointment. Roma is not the same as it once was. Borgia money has become tainted. You will regret this decision. Assassino! Run! Hired men promise you their blood, but as soon as you need help, they turn against you. Guards! Get him! Já tady musím pokud začít pobíhat jak debil, aby se mi navrátilo zpátky životy. O! Oh! Rychle, pojďte. Ještě jednou pojďte. To zvládají. Tak, pojďme. Konečně. Byli zabití mi nejlepší asasíni. Prostě dnes už? 1503? No. My men tell me Cesare rallies his best soldiers in front of the main gate into Roma. Gather the assassins. We face him together. Abyste společně poslali. Super. Teď už to začíná být pořádně zajímavé. Protože teď, dámy a pánové, to bude zajímavé. Now,
of Italia shall be united, and you will rule beside me. Come to watch my triumph. Soon Micheletto and his army will arrive, but you shall be dead before then. Insieme per la vittoria! Vittoria agli assassini! My friend will never fail me! They know what awaits them! Co? Co mám dělat? Co se dělá? Co se dělá? Co se dělá? And my dominions will be returned to me. Rip the assassin's throat out! No. I want the assassin game! Mě to doplňuje samo. Throw down your arms, Cesare Borgia. Micheletto's troops mass behind me. We will take back my city once and for all. This is not your city anymore. By order of Pope Julius II, I arrest you, Cesare Borgia, for the crimes of murder, betrayal, and incest. No! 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 This is not how it ends! Chains will not hold me! I will not die by the hand of man! What the hell? To se nepamatuju, že by tam bylo. It was the manner in which he said it. Chains will not hold me. If you are so worried, there is a way to find out. No, it is too powerful. It must be hidden outside the domain of men. What a shame. Hiding a masterpiece where no one will ever see it. And yet, what if he meant what he said? I cannot risk it. Cesare was right. I have to leave. What about your friends? I built this brotherhood to last, with or without me. What do you intend to do? Plant a seed. Here, a gift. If this is goodbye, then keep your money. I do not want it. We will see each other again. You have my word. Buona fortuna, my oldest friend. And take the money. On your meager salary, you will need it. My patron has been arrested, after all. Wow! No, všechny cesty vedou do prdele. Asi tak nějak bych to řekla. Tak.
Rodrigo už je taky mrtvý. Lucrecia je v pohodě. Lucrecia má docela pěkný obrázek. Vittoria, Agli Assassini! A už to přichází, už přichází ten konec.